Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou Dětěně 4. Začneme prvním cvičením. Zadání, to zajisté už máte přečtené a zní přečti sloupce. Pozor, ve sloupcích nemáme pouze slova, ale také předložková spojení, o kterých víme, že se čtou jak? Jasný, dohromady, předložka se slovem. Takže společně začneme číst na hlas. Nezapomeňte se nadechovat. V létě, na jaře, na zimu, na podzim. Tohle to bylo těžké. Druhý sloupeček, zase dost obtížná slova. Stromy sbírat někdy, často, třetí sloupeček, dědeček, babička, Zahrada, chystáme a závěrečný sloupeček. Společně sklízíme ovocné ošetří. Výborně, přečetli jsme celé cvičení. Nyní vás poprosím, i když tady nejsou žádné obrázky, stejně prosím, přerušte video a ještě si to cvičení samostatně přečtěte. Potom se vraťte a použijeme ubíhající cvičení a ještě si to přečteme v psacím písmu. Ano, takže přerušte video. Výborně. Děkuji za poctivost. Tak ještě jednou celé cvičení, ale ubíhajícím textem dáme to pomaleji a tady pozor na předložky. V létě na jaře na zimu, na podzim, stromy, sbírat někdy. Často dědeček, babička, zahrada. Kystáme, společně sklízíme ovocné ošetří, výborně. Tak, to bylo jedno čtení a nyní jsem slíbil ještě čtení psacího písma. Tak, zmenšíme rámeček, abychom to viděli hezky. Ještě trošku. Tak, a psací písmo. Pořádku. A dupeme tady na tohleto předložkové spojení. Samozřejmě, že hlasem. Tak a velký nádech, zkusíme celý řádek. V létě stromy dědeček společně. Druhý řádek. Na jaře sbírat, babička sklízíme. Třetí řádek, nádech. Na zimu někdy zahrada ovocné poslední. Na podzim často chystáme ošetří. Výborně. Tak čtení těchto slov máme za sebou a ještě je zde toto interaktivní cvičení, které si necháme ano, na další video.